Takže já vás tady všechny vítám na... Děkuji. Na mý prezentaci. Jenom na začátek řeknu, aby nevznikly nějaké nedorozumění, že to nebude ani programování robota, ani hračky, ani skutečné ryby, ale bude to programování v kodu GameLab, což je... což je aplikace na programování. Takže už můžu začít. A obecně nejdřív řeknu něco k programování pro děti a začátečníky, pro ty menší. Je tady právě to kodu GameLab, na který se zaměřím. Potom Scratch a Lego Mindstorm. Všechny, ve všech jsem něco programovala, takže můžu i porovnat všechny. Je tam něco, že se tahají nějaké obrázky, takže se tam nemusí psát přímo ten kód. Na rozdíl od těch dvou dalších, ve kterých se už ty nějaký kódy psát musí, a je to vlastně trochu těžší. Teďkon řeknu nějaký ty základní informace. Takže vlastně nejzákladnější je, že je to hlavně nástroj k vytváření her, přičemž ho vytvořil Microsoft právě proto, aby ty děti a začátečníci mohli programovat si ty svoje vlastní hry a nemuseli hrát jenom ty hry na tom třeba webu nebo aplikace. Je zdarma ke stažení, není teda online. A je úplně ve 3D, takže se tam s tím terénem může nějak hýbat, ohýbat, zahýbat a tak. Tady vám vlastně ukážu, jak to vypadá. Takhle nějak vypadá ta základní obrazovka a takhle potom přijde přímo do kodu. Takže takhle, když se tam dostaneme, takhle to vypadá. Ta divná ryba, nebo co to je, je vlastně ten znak. A tady máme nějaký ten výběr těch věcí. Vlevo nahoře jsou nějaký novinky, aktualizace, tak. A tady v těch novinkách, takže můžeme pokračovat, nebo vybrat nový svět. Tady v tom menu načíst svět je vlastně seznam různých těch světů, co jsme si tam udělali kdy předtím. Tady je nějaká ta komunita a nastavení napovědá, no a ukončit kodu, to je vlastně jasný. Takže já dám to na tí svět. A tady mám různé věci, co jsem si vlastně už udělala nebo stahla. Nebo tady potom vzadu jsou různé tutoriály. A já vám tady ukážu tohle. Dám tady upravit. A vlastně takhle nějak to vypadá, když se tam dostaneme, přičemž vlevo nahoře je tedy nějaký návod, co se dělá levým tlačítkem myši, pravým tlačítkem myši, tak. Potom dole je takový meníčko, ve kterém se dá dělat spoustu věcí, to vysvětlím později. Potom vpravo je takovej teploměr, který nám ukazuje vlastně míru, kolik tam toho máme, protože když je potom zaplněný ten teploměr víc, takže se to načítá třeba i pomaleji. A ještě tady vpravo dole je ta šipečka, která nám vlastně ukazuje pořád stálý směr, takže když s tím takhle budu točit, to si můžete všimnout, že ta šipka ukazuje vlastně pořád ten samý směr. A teď dole to meníčko. Tady ten dům, to je vlastně prakticky to základní menu, co už jsem tam ukazovala přímo, když se do toho kodu dostaneme poprvé. Šipka je spustit. Tady je ta ručička, takže to můžeme s tím terénem různě pohybovat a zvětšovat, zmenšovat, tak. Tohle je vlastně nástroj na postavy. Tohle je nástroj cest, kterých se potom ty postavy, co tam jsou, můžou různě držet.
A tady ty čtyři věci jsou vlastně všechny na udělání terénu. Potom je tam ta voda. To můžeme i naplňovat vodu, různou barvy a tak. Tadyhle tím tuto věcí se ty objekty teda mažou. A tady to je nastavení světa. Tam je docela dost nastavení, já vám to jenom takhle můžu projet, abyste věděli, kolik tam tak toho zhruba je. Měně dost. No. A jsou tam i takové věci typu výška vln a věci, co byste nikdy neřekli, že tam můžou být. Takže takhle nějak to vypadá, já se teď přepnu zpátky do prezentace. Tak, že tady vám řeknu něco o terénu. Terén je vlastně úplný základ, po kterém se pohybuje většina postav. Píšu tam schválně většina, protože nějaký se můžou pohybovat i mimo něj, ale to jsou vážně jenom nějaký výjimky. Můžeme s tím terénem dělat spoustu věcí. Hlavně je to, že na začátku je ten terén malej, takže to neznamená, že celou tu hru musíme dělat jenom na tom malém terénu, ale můžeme ho různě rozšiřovat, tím pádem i mazat. A ještě zvláštní je, že ten terén nemusí být vždycky souvislá plocha, ale uprostřed něj může být třeba díra. Ty díry většinou jsou ohraničeny, prostě ten terén je ohraničený skleněnou zdí, do kterých většina těch postav naráží a nemůže se dostat vlastně dál. A můžeme ho taky plnit vodou, která má různé barvy, takže vlastně na typu té hry si můžeme vybrat. Pokud chceme takovou spíš vodní, je tam klasická voda, nebo tam je, já nevím, voda láva, nebo taková jedovatě zelená, jako kyselina a tak. A tady je něco o tom nastavení, to jsem tam projížděla. Tak. Další, takže vám řeknu něco o těch postavách. Když vlastně to vybereme, ukáže se nám tam takovýhle základní kruh, kde si můžeme z těch postav vybrat. Ten kruh je rozdělený na ty části, které jsou buď to ukončený, to znamená, že tam ta postava je přímo ta jedna, nebo tam mají tu tmavě zelenou šipku, kterou můžeme rozkliknout a je tam víc těch věcí ještě. Na ten můžeme umisťovat na ten terén a můžeme naprogramovat, ale ne každá umí všechno. Třeba ty věci, co jsou neživý, se nemůžou pohybovat, nebo například tam je rover, to je takový trochu konkrétnější případ, protože ten nemůže dělat žádný bojový akce, typu vyléč, omrač a tak, protože ten Microsoft dělal to kodu ve společnosti s NASA a ta řekla, že rover je vysloveně věc na výzkum, takže nebude dělat žádný bojový akce. No, a ty postavy na sebe můžou různě reagovat, takže tam jde dělat spousta různých kombinací, například tady sebránence a tak. Další, takže vám řeknu něco k ovládání. Vlastně základní to můžeme ovládat čtyřmi různými způsoby. První je tedy ovladačem, takovým, co mám já tady, klasicky. Nebo tedy klávesnicí, přičemž tam jdou nastavit i konkrétní klávesky, třeba písmenka a myší a nebo dotykem. A tady je vlastně soupis konkrétní. A teďko vám ukážu něco k tomu vytvoření terénu. Takovej za nějaký terén se teda budu snažit normálně vytvořit, pokud se mi to povede. Tak. Tady, takže si dám vlastně domeček a nový svět, uložit změny tam, ignorovat, protože potom bych jich tam měla milion. A tady vlastně mám ten nový svět, úplně nový, je to vlastně malinký terén, takže já první, co s ním udělám, je, že ho rozšířím. Rozšířím ho tady tím štětcem. Takhle budu se snažit, aby to bylo možná i trochu zarovnaný, což mi nevyjde.
protože to je poměrně těžký udělat, ale dejme tomu. A teďkonc, takže si ho tady tou tlapičkou trochu povotočím. A ještě vám teda ukážu, jak si namazat. To se dělá tedy jiným tlačítkem, jako máme podle toho návodu pravým tlačítkem na myši. Takže takhle ho třeba kus vymažu. A tady můžeme měnit různé barvy terénu. Těch je tam taky poměrně dost. Jsou tam i nějaký třeba tvary a tak. A já bych řekla, že se mi líbí třeba tadyhle ten. A teď základní, co je, takže my ten terén nemusíme dělat jenom takhle čtvercovej, ale tady zase vpravo nahoře si můžeme vybrat různý tvar, kterým to chceme dělat. Já bych třeba řekla takhle, že chci kruh. A takhle ten terén nemusím ho mazat a znova vytvářet, ale stačí mi normálně ťuknout, jako kdybych ho chtěla postavit a on se mi obarví. Takže tady mám takhle červený kruh. Dejme tomu, že to je kruh. A tak to bychom měli k tomu základnímu tvoření teda terénu. Tady potom vedle jsou vlastně tři nástroje, který ten terén různě zvedají, snižují, zarovnávají a tak. Zase si u každého můžeme vpravo vybrat ten tvar, kterým to chceme dělat. Takže já bych tady řekla, že chci udělat nějaký papet, ale protože ten čtverc je prostě moc velký, tak si tady zase vyberu ten tvar. Tady je toho teda trochu víc, přičemž tam jsou i takovýhle měkčí a menší kroužky. Tady si vezmu třeba ten, protože ten takový nejmenší. Tady si můžu tady v rohu udělat takhle údolí. Zase ho můžu zkusit trochu smazat. Tady tím vytvářím kopce, zajímavý kopce, který jsou vlastně strašně zubatý, takhle nějak, neskutečně. A zase je můžu samozřejmě zbourat, ale já vám na tom ukážu ten prostřední, čiž můžeme ten terén srovnávat, takže můžeme vidět, že nějaký části toho terénu jdou dolů, ale nějaký taky nahoru, takže potom máme tady takovou zajímavou rovinku, nebo ne úplně rovinku, ale to víc rovina, než to bylo předtím. A ještě vám ukážu, jak tam můžu dávat tu vodu. A to tak, že si tady vyberu barvu, těch tam teda moc není, ale já bych tady vzala třeba tu lávu. A zase levým ji napustím, to už je takhle. A teď, když bych řekla, že tam jakože tu červenou vodu nechci, ale že chci nějakou jinou barvu, to si ji tady můžu změnit, třeba na tu černou. Ale abych ji změnila, takže mi nestačí jako normálně u terénu kliknout, jako když bych ji chtěla přidat, ale musím tu původní vodu vypustit a tu normální tam zase, tu novou, tam zase napustit. Je to trochu vochmatika. Takže takhle. A takhle se právě, že vytváří ten základní terén, na kterém potom můžu postavit. Takže tak. Teď vám řeknu něco k programování postav. Nejdůležitější asi je, že každá postava má vlastní kód, který běží nezávisle na těch ostatních kodech. Pokud byste to chtěli nějak trochu srovnat tak a skoordinovat, takže je nejlepší použít funkci časováč, ale to vám to jenom v případech krajní nouze, protože to stejně moc nepomůže. Můžeme ty kody psát na víc stránek, které můžeme si všimnout tady takhle nahoře. Ty stránky ale běží jenom jedna aktuální, takže se mezi těma stránkama můžeme různě přepínat. A ten kód se vlastně přidává rozkliknutím takového toho zeleného plus, ale to zmizí, když už vlastně tam není co přidat. Například tady to je hezké vidět, že se jakoby ten čtvrtek zaoblí a už tam to není. Takže tak. A
teď vám vlastně ukážu, jak ty postavy se dají naprogramovat a aby něco dělali a vytvořit. Tady, takže si dám na čist svět, tuto budu zase ignorovat. A tady, takže už jsem si připravila nějaký ten terén. První, co je, takže z něj vypustím vodu. Špatně. To ono se občas stává. Takhle. Z něj vypustím vodu všechno. A mám vlastně ten čistý terén. Tady už jsem si dala nějaký postavy. Takže vám ukážu, jak se tam vlastně přidávají. Normálně. Tady zase dá se to úplně všechno dělat podle toho návodu, co je vlevo nahoře. Takže já tam ťuknu a tady se mi objeví ten kruh základní. Takže já bych řekla, že tam chci přidat továrnu, kterou vezmu tady. A ta továrna, jak je velká, tady první, co je, takže šipkama můžu měnit její barvu. A druhý, co je, že když na tě ťuknu pravem, takže tady můžu změnit její velikost. Takže taková továrna pravá. A takhle vám. Tady to se nám ukáže, když to chceme naprogramovat. Je to vlastně klasický způsob, když něco, tak něco jiného. A dáme to. A tady vám jenom ukážu, co tam můžu dávat všechno různé za věci. Přičemž tady je ještě to víc. Takže tam jsou vše možné věci. A tady vlastně už jsem si toho rovera naprogramovala. A to tak, že když na tom první řádek vlastně znamená, že když na ovladači udělám něco prvou páčkou, takže půjde. Potom, když narazí do té neznámé skály, takže ji vlastně vypálí. Potom, když ji ořezal, takže přečte jeden bod. To vypál a ořezal, vlastně se tváří jinak, ale je to úplně to samý. Oni občas mají ten názvitek trochu zmatený. A ještě ty kameny, co tady jsou. Takže jsem vlastně vůbec neprogramovala, protože to nepotřebujou. A tuto várnu jsem si sem dala proto, že tady právě tato várna je neživá, takže se nemůže hejbat. Ale tady, takže použiju tu funkci časováč. A teď moc upřesním ten časovač, takže když třeba 3 vteřiny, aby to bylo dobře vidět. Takže, a tady dám akci odpál. A zase upřesním co. Ledovec. Třeba. A teď konců vlastně už to mám tak nějak naprogramovaný, takže to můžu zkusit. Jenom ještě jedin, co udělám. Takže, jestli jste si všimli, takže ten rover, když to oskenoval, takže přičet bod. A aby mi ty body k něčemu byly, takže tady udělám, když skoruješ, to je taková obecná funkce, takže skor žluté, porovnat je rovné, dejme tomu 4 body, takže vítězství. A teď konc to vlastně můžeme zkusit, a to takže tou šipkou. Takže vlastně já si to můžu v pohodě takhle zvětšit. Tady už vidíme, že to várna háže ledovce. Takhle nějak to vypadá.
Zase jste viděli, že mi tam načetnul se to, to má být jeden bod. Se mi to tam načítá. A vlastně, když narazím ještě do toho posledního, to jestli tam ukážu, to jakože jsem vyhrála. Takže takhle. Takhle nějak se teda ty postavy tam tvoří a programujou. A teď. Takže jsem vám slíbila tu akvarijní rybičku. A to udělám vlastně tak, že já jsem vám už ukázala všechny věci, jakým stylem se to dělá. Takže už jsem si to naprogramovala předem doma a jenom vám to vlastně ukážu, jaký tam jsou ty kódy a tak, abyste měli třeba nějakou inspiraci, když byste si to chtěli zkusit doma. Takže ten terén vlastně budu mít ten samej, co jsem měla na začátku toho rovra. Postavy tam budu mít 4 továrny a rybu, jestli tam je vidět uprostřed. A takhle zhruba budou vypadat ty kódy. Takže teď si to tady najdu. Takhle to vypadá, ten terén nám už je teda známý. A teď vám ukážu nějaký ty kódy. Hlavní kód teda té rybičky je tadyhle to. Je to vlastně klasický, že když je ta prvá práčka, takže ta ryba půjde a když narazí to srdíčko, takže to srdíčko zmizne. Tady to je vlastně to samé, jakože přečtete body. A ještě tam přidám jednu vychytávku. A to, že když na ovladači se zmáčkne levá páčka, takže ta rybička znova půjde, ale nahoru nebo dolů. Protože ryba může plavat nejenom doleva doprava, ale i nahoru a dolů. A protože když se takhle kouknete, takže tam máme ty kopce, takže aby je mohla třeba tam přeplavat. A potom ještě docela důležitý jsou ty kódy těch továren. Všichni mají teda ten kód stejný, že když časovač uplyne 20 vteřin, takže odpálí srdce náhodné barvy. To se tam potom může ještě upravovat. Přičemž tady ta jedna, takový pocit, že to je tahle. Tak tahle ne. Tahle taky ne. Tadle, takže tam má, že když to skóre je rovný 10 bodům, takže vyhlásí vítězství. Barvy zelená, to se tam dá potom taky nastavovat barvy. A ještě jakýho číslo hráče. Takže já nevím, třeba takhle. A to se nám uzavřelo, takže už tam nejde už nic přidat, protože bližší specifikace už vlastně ani neexistuje. A ještě, aby jsme nemuseli tak dlouho čekat, takže tady místo toho dám třeba 5 vteřin. A teď vyberu nějakýho dobrovolníka, kdo by si to chtěl jít zkusit. Chtěl by si to někdo jít zkusit? Tak ne. Tady je vlastně to. To má dlouhý kabel, kdy můžeš jít. No, tak to lidi třeba vidí. Takže pravá páčka je směr, a levá páčka je nahoru dolů. Chci říct, že asi by to chtěl tu zkusit. Já ti to trochu zvětším, jo. Moc. Tak, takhle. Fajn. Jo, a jsem asi trošku, jo, už se do toho začínám dostávat, tak ještě. Ono se to neovládá úplně snadno. Přesně. Přeblížím. Jo. Jo.
Kolik jich musím sebrat, abychom tady nebyli? To bude náročný. To je v pohodě, ono jich tam za chvilku bude hodně, takže to za chvilku. Ono tam hlavně nejde nastavit, jakým směrem ty srdíčka lítají, jakože jde, znači, ale nejde tam potop, jo, nastavit. Se sebral asi štěný, tak to. Náhodný. Yes. Takže a teď pro vás mám ještě jeden takový bonus, tak kdyby se to někdo chtěl potom zkusit, třeba, takže může. A jak jsem mluvila o tom, že v tom terénu můžou být i díry, takže to je typický příklad tady toho. Tady mám prostě motorku, která úplně klasicky jezdí. Prostě takhle. A tady právě vidíte, že když narazí do toho skla, takže už nemůže jít dál. Stejně tak to je tady. A vlastně já takhle s tím terénem můžu hejbat. A pokud ten terén zmenším, to je se tam vážně. No tak. Tak možná to takhle uvidíte, no. Možná. To blbne. Chvilinku. Takže takhle nějak. Tady třeba i takhle vlastně pomocí toho terénu udělat nějaký nápis nebo různý kraviny s tím jdou dělat a tak. Takže to je teda asi všechno. Já jsem nepočítala s tím, že budeme tak rychle. Za 3 minuty máš končit, až to stihla. Takže kdyby někdo něco chtěl, nějaký dotazy, jestli jsou. Já bych chtěl zeptat, Terezo, když jste říkala, že programujete i třeba v tom Scratchi, no. Když to srovnáš s tímhletím kode, jak se ti programovalo v tom a v tom? No tak, hlavně tady to je vlastně jediný, co běží jenom na počítači a je to 3D, to je, se s tím může i různě hejbat. A hlavně to je hlavně na hry, takže když takže vlastně tam jsou i takové věci typu, že třeba skóre, se tam je prostě automatická věc na skóre, když to v tom Scratchi se to všechno musí naprogramovat ručně, protože třeba nepočítají s tím, že by tam někdo dělal hry, nebo jakože počítají, ale není to vysloveně na hry. A potom ty ostatní, co jsem tady měla, tam přetočím rychle, možná. Ha. Už. Takže potom to třetí je Lego Mindstorm, to vlastně asi možná někdo zná, takže si to postaví z toho Lego a potom je tam ta krabička, může to různě jezdit a dělat různé věci. Všechny ty tři mají společného to, že se tam nemusí psát ten kód a můžou se tam ty věci různě šoupat, prostě už hotové kolonky, takže to je vlastně jednodušší. A ty zbylý dvě, to Arduino a Touch Develop, vlastně v tom se přiznávám, že jsem tolik neprogramovala, ale jako vím, jak to vypadá třeba vizuálně. A Touch Develop je vlastně něco jako ten Scratch, jenom se tam musí ty vzkazy psát ručně. A Arduino je prostě, že je k tomu nějaká krabička a ta se může, a je jich strašně moc druhů, nějaký mají třeba jenom letky, nějaký mají i display, nějaký mají, já nevím, i zvukový nahrávání a tak. A podle toho, takže na tom jde dělat různé věci, podle vlastně toho té výbavy, té určité krabičky. Ještě něco? Někdo? Jak je to skóre v pravém hře, jak je to všechno hrozně maličký, je to nejde, nejde to ukrát, jak se to zobrazuje? Nejde. Vážně v tom mega dlouhém nastavení to není. Není to tam. Není. Není. Ještě se klidně můžeme kouknout.
si myslím, že by to asi šlo, kdyby člověk jako si hodně zaklikal. Tak by možná šlo třeba zobrazovat tam někde nějakou postavičku, nebo jo, nějak to jakoby obejít. Ale opravdu nastavení je jenom to, jak je to moc vidět, s tím, že teď teda bylo nastavený nejvíc a jakou to má barvu, ne? Fakt jako hledali jsme to, nenašli. Ještě dotaz? No. Jenom dokážu si představit, že tam je asi nějaká komunita, že určitě někde budou nějaký vytvoření věci. Ty tam jsou. Když jsem třeba pořádně vyhrál, tak by mě zajímalo, jako do jakých extrémů se to dá dohnat, protože si dokážu představit, že toho tam bude dělat asi opravdu. No tak třeba tady mám zrovna staženýho, to vám klidně můžu ukázat. Normálně v tom někdo udělal prostě Pac-Mana. To vám klidně můžu ukázat. Takhle nějak. Prostě normálně Pac-Man. Úplně, ono to přes ty body není vidět. Ale vážně, když takhle nabourám do té motorky, takže game over. A další věci. Tady k tomu Pac-Manovi se třeba dají zrovna využít ty cesty. Jestli to vidíte, takový ty kolečka tam pospojovan. Takže ty dvě motorky, co mají představovat ty duchy, se pohybují přesně podle těch cest. Takže jo, někdo? Něco? No. Od kolik let většinou vidíš programu v tom smartu komunitu? Třeba narazila si tam jakoby na někoho mladšího? No tak mladšího 100%, třeba moje ségra. No, ale jako... Když si k tomu udělal něco, ne, problém je, že mi přijde, že tu kodu moc nejde tady čekat. To dělá výhoda. Jakoby nepovedlo se mi najít, většina třeba návrhu nebo to tak je v angličtině. Jo, ta komunita venku, jako v anglicky mluvících zemí je mnohem masivnější. Tady bohužel to kodu je dost jakoby neznámý, třeba na školách. Já jsem měla jenom krátký komentář, že by bylo super, jestli tady někdo máte děti a budete v kontaktu s jejich učitelem a tak jim to říkejte, tyhle věci, které učí, že to nikdo moc neví. A je to škoda, protože na těch školách se dá takhle nějaká ta informační kompetence, informatická kompetence, prostředkovat zábavnou formou. A... Je to zadarmo, neplatí se tam žádná licence, jede to i na, i přesto, že to je 3D, tak to jede i na relativně slabých počítačích, takže to není jakoby hardwareový problém a ty děti si fakt si dovedou jakoby vyhrát, je to komplet češtině, jo, takže tam ani jakoby tohle není třeba problém, takže jako... No, jeden čas to bylo jako seriál v ABčku, právě od toho my to vlastně známe, tam to bylo poměrně podrobně popsané, ale myslím, že ani tak v tom moc lidí jakoby to nezná. Natož, aby si to potom třeba stáhli a něco v tom dělali. Takže tak, ještě někdo? Můžu ještě jednou drobnost, no. Napadla, dá se tam psát i nějaký kód, nebo vysloveně tam jenom tady se nějaký aplikací, který by se to bylo zraní. Tak... Nějaký aspoň jako pseudokód, nějaký... Nedá. Nic takový, tam... Opravdu se všechno dělá v tom aplikacím rozhraní. A pokud to někoho zajímá, tak doporučuji se podívat na fórum jejich. Občas jakoby ty konstrukce, které tam třeba někdo v tom fóru doporučí, tak jsou dost zajímavý. Ale jako dá se s tím udělat fakt hodně, i když to, ono to vypadá na první pohled, jakoby, že to je úplně tupý. Ale fakt opravdu dá se to zkombinovat docela zajímavě, právě přes různý vlastně, že ty, jak vlastně ty postavy můžou spolu interagovat, tak se to dá řešit a i to podporuje třeba víc levů, nebo právě ty stránky tím, že se dají přepínat, tak se dá jednoduše udělat to, že ta postavička se chová nějak a v okamžiku, kdy třeba narazí do něčeho, tak vy řeknete, přepni stránku a na té stránce je to chování změněné. Takže vy třeba na té stránce budete mít, typicky ve hře, že jo, jedu, nabourám do něčeho a když dobourám do něčeho, tak se mi otočí ovládání na joypadu. Jakoby trest za to, že jsem naboural, tak když člověk přepne toho člověka do té druhé stránky, tak tam může tyhle věci udělat. Nějakou penalizovat nebo zmenšit, zvětšit a po nějakém čase zase vrátit zpátky třeba do té první stránky. Takže ono je to hodně jednoduché, ale pak když se člověk do toho jakoby docela zabředne, tak tam jdou docela složitý věci a přiznám si, že občas překvapili, co tam vymysleli. Já jenom můžu projet, co třeba ty postavy všechno můžou dělat,
jenom tak, jakože nám zbyl čas, tak třeba tady dám takhle. Tuto je ještě málo. Tady je třeba i možnost zdraví, a když mě vzal, takže se tam ty lidi můžou různě brát navzájem postavy. A tady, takže to je úplně extrémně hodně věcí. Tady třeba jsou i různé bojové akce, typu, že vyléčení, omráčení a výbuch třeba. A potom tady jsou ty akce, takže to, tady maskování, ještě tady třeba skákání a různé přehrávání zvuků. Neblbni. Tady jsou třeba i různé emoce a tak. Takže je to poměrně potom legrace, když se s tím... Já změním to vytvořování těch věcí, co je pomáhá. Tak to změň ty. Jako jedna z těch akcí je, že se vytvoří věc, to třeba právě u ní dělá třeba ty továrny, ty věci. A i ty věci vlastně, když se vygenerují jakoby za běhu tý hity, tak se dají naprogramovat. Jo, takže třeba jde udělat to, že třeba ta továrna bude plivat nepřítelé, a ty nepřátelé nebudou jenom statický ledovec, ale budou se aktivně pohybovat a nahánět tam to proti hráče. Plus samozřejmě třeba není problém v tom dělat třeba kooperativní věci. Tereska jednou udělala hru, kdy jeden hráč ovládal rybičku, byla tma, a druhý hráč ovládal světýlko. Takže aby věděli, kam jedou, tak museli společně prostě jako ruku v ruce se pohybovat tím terénem. Jo? A právě tam je i pak vlastně podpora pro až ty 4 hráče, Takže ty hráči můžou jakoby vlastně, dá se říct, spolu třeba bojovat. Takže i když... Jako i online. Online bohužel ne. Je to čistě jakoby offlineová věc. Jo. To je asi, řeknu, možná taková jediná asi nevýhoda. A jinak, kdyby to někoho zajímalo, takže tady je potom moře tutoriálu. Vážně hodně. Tady je všeho hodně. Poslední je tady, že se dělají nějaký... Tady i Xbox ovladač a tak. Takže jako hodně potom to ano. Samozřejmě ten první tutoriál je takový to základní, co jsem vám tady ukázala i třeba já, takový to různý prostě. Můžu se zeptat tu budoucnou výkonu, kterou říkáte v tom, tak to jde nějak exportovat, nebo se musí spouštět tady v tom? Ukážu. Špatně, to je ten tutoriál. Chvilinku. Tady můžeme to exportovat, to, což znamená, že to můžeme uložit i k sobě třeba na deska, potom to já nevím, poslat mailem. Ale musí se to spouštět v kodě. Ale musí to spouštět v programu. Tady to potom můžeme třeba i sdílet do té komunity, takže potom to jde hledat. Tady nahoře si to můžeme překlikat, protože tady ta výuka, to jsou vlastně ty tutoriály a tak. Ještě někdo nějaký dotaz? Ne. Takže chce si někdo to zkusit, tu rybu? Dobrovolně? Tak dobrovolně ne. Tak chce si někdo zkusit rybu, já nevím, za motivaci? Tam to přebývá, já jsem tady předposledně, mám toho horu, tady nevím, co s tím mám dělat. Takže motivace? Ne? Tak nic. Tak já děkuju za pozornost.